Husince a můžeš. Slečna tichá za přepážkou bankovky si počítá. Náhle drobný mužík s taškou záložně se ocitá. Nenápadný v overalu, v očích ale rysí svět. Krokem šel mi měří halu, může to jen lupiš být. Ruce vzhůru sice střelí, jde to jako na drátkách. Už má v tašce lup svůj celý a už mizí ve vrátkách. Hle, metrachtu detektiva, na místě je cubidu. Moudrou hlavou moudře kývá, je to starý, ostřílený, policejní sup. Žádné strachy, slečno tichá, však my si ho najdeme. Žádné strachy, slečno tichá, my mu tipec zatneme. Dva, tři hvězdy na píšťalku, je tu Fenka Doubrava. Podívejme na čmuchalku, vás stopy již nasává. Chytila je širší ptáčky, vlastní řadu diplomů. Však co to hned u zatáčky, čichá Fena ke stromu. Čile za ním velí trachta, ale zvíře nevnímá. Kolem stromu v blátě čvachta, povelů si nevšímá. Sekiru a pilu, chlapci, nestůjte tu nečině. Lupič zřejmě přichystal si úkryt v stropu dutině. Řežou dubu tělo sporé, náhle slyšet zvolání. Dostal jste mě, inspektore, sedím přímo nad vámi. Na větvi byl lišák jeden, nutem si to odpiká. Důmyslem a psem psím vím veden, když ho trachta zatýká. Slečna tichá štěstí vzkvétá, vesele skáče chytrý psík. Lupič dostal 4 léta, jmenoval se Maralík.